Krásný den, dámy a pánové, je 7 hodin ráno 29. března. Vy jste první, se kterýma mluvím a vyrážím na svou další cestu a chtěl bych, aby vy jste byli u toho. Bude to cesta možná trošku jiná, nebude do žádného rezortu, hotelu, na žádnou sjezdovku či pláž, ale bude to cesta na můj vlastně takový běžný natáčecí den a já bych chtěl, abyste viděli, jak takový běžný natáčecí den pro nás herce vypadá. Tentokrát to bude seriál pro televizi Nova, jmenuje se O mě se neboj, takže se nebojte a přijmete pozvání. Ha? Jedem. No tak začíná to moc hezky. Dal jsem si navigaci, že vyjedu, mělo to trvat půl hodiny, ale něco se stalo na Strakonické a hlásí mi to velkou objížďku a bude mi to trvat asi hodinu 10. Tak už to začíná tak, že jsem volal na produkci, na natáčení, že přijedu trošku pozdě. Tak toto hezky začíná teda. Tak, já jsem přijel po hodině a 20 minutách, už jsem měl být dávno tady. Už mě tady čekají. Jo. Už jsem tady. Víme, už to vidíme. Dáme, když tak vidíme. To je pro mě ty stránky. Ano, prosím. Děkuju. No tak já rovna dostal jsem stránky, vždycky dostanu od pana asistenta režie vytištěno to, co samozřejmě už umím. No a jdeme na to. Tak já bohužel musím teď minout keťas, tedy catering, kde už jsou všichni postíni, a už tam všichni čekají na placu. A jdu tady, převlít se do krásného kostýmku. Dobré ráno. Dobré ráno. Jste na mě čekali, co? Čekali jste dlouho? Já vím, no. Jdeme na to. Tak já jsem vám ještě chtěl ukázat maskérnu, ale nás už rychle odvezli na plac. No a já už tady mám někoho. Já jsem tě chtěl nenápadně. Já jsem chtěl tak hrozně nenápadně, ale teď už je to jedno. Tak pojď. Teď už jsem nápadně tady. Teď už jsi vetřela do obrazu. Já se vetřu kamkoliv. Hele, Veronika Arichtěvá, hlavní hrdinka toho seriálu. Čeká nás teďka taková procházka parkem. Já se omlouvám, že jsem přišel pozdě, ale fakt za to nemůžu. A jenom jsem vám chtěl ukázat, že vy občas máte pocit, že vždycky ti dva protagonisté třeba už mají nějakou intimnější scénu. Ne, že bychom teď měli nějakou milostnou scénu, ale máme takovou intimní scénu, procházíme se parkem a vyprávíme si. A že jsme tam vlastně s vámi v tom obýváčku sami, ale podívejte se, kolik vlastně tady je na placu lidí. Jsem řekl na placu? Já jsem z Moravy, no. Jsem na placu. A tady jsou prostě desítky lidí, tady jsou koleje, tady pojede vlak. Ne, to je takzvaná jízda, na to se nasadí kamera a takhle to pojede. No tady už jsou všichni, jo, takhle tady všichni čekají, než já přijedu. Je tady paní hlavní kameramanka, jo. Tady už potom režisér, s tím vás seznámím. Toho teď nebudeme prudit, protože jdu pozdě. Ano, Roman přijel, tak tohle je ten slavný režisér. No Romane, hodinu po klapce, dobrý. No, tak pane režisér, co, jak byste to viděl dneska? Dneska to dáme na pěkno. Ano, tady sedí klapka. Teda klapka, co to kecám, skriptka. Teď, ale jak ses jedou, jako hned chytla. To je jeden z nejdůležitějších lidí na place pro nás, pro herce, protože ta hlídá vlastně všechno to, co děláme. Vždycky ten záběr se točí několikrát. A ona vždycky říká, tak v téhle větě jsi měl tamhle, tam ruku, tady si zamíchal čaj, tady si vstal. A tohle všechno hlídá, aby to potom jako navazovalo na sebe, protože samozřejmě to, co vidíte vy, tu scénu, se skládá z několika různých klapek, záběrů. A ona to prostě hlídá, aby to všechno jako vyšlo. Dovolte mi využít tuto krátkou chvíli před natáčením ke zpovědi Veroniky Arichtěvé. Veroniko, řekla byste nám, který je váš úplně nejvíc nejoblíbenější herecký kolega v tomto seriálu? Je to k nevíře, ale je to samozřejmě Roman Vojtek. Fakt? Ježíš, to jsem nečekal, ty jsi zlatíčko. Je to úplně stejné, vlastně já to mám úplně stejně. Já taky se považuji za svého nejlepšího kolegu. Ale hned potom seš tam ty, protože já vlastně v tomto seriálu skoro s nikým jiným nehraju. Ale i tak bys to byla ty. No, nehraju. Tyjo, jak by to vrátila. Svíňa.
Tak já už to mám bysi, aby si víš, jak dlouho se známe? No já si myslím, že přes 20 let nebo vždycky jsme se znali nějak, ale ono je to asi méně 15. Já myslím, kolik? Že 13, 2009 se začalo točit Vyprávěj. 2008. Takže teď už víte, pokud jste to nevěděli, že by si točil seriál Vyprávěj se mnou jakožto režisér. Pardon, já jsem tě znal, ty jsi hrál spoustu hezkých pohádek a zajímavých rolí v Brně. Ano, děkuju. Já jsem tě poznal až tam, ale stálo to za to. Každopádně by si točil po Vyprávěj další seriály, nádherný, První republiku. A taky jsem jich spoustu netočil. A já v nich spoustu nehrál. Taky ne. Kukačky. Co ještě, na co jsem zapomněl? Četníci Zlovačovic. Jo, jasný. VIP vraždy. Ježišmarja, ty toho máš za sebou, na to jak seš mladej. Ale jenom mi řekni jednu větu, proč by se diváci měli dívat na náš seriál? Tedy na tady ten, aha, pojď za náma. Protože tam hraje Verunka, moje žena, ano. To je hlavní důvod. A ten druhý důvod je, že tam hraje Roman. Že tam hraje Roman. A třetí důvod, že jsem to režíroval já. Já myslím, že máme všechny indicie. A teď už nás bylo jenom odhalit vraha. Lidé jsme. Ale vypadá to tak, že to bude jako fakt jako pohodovka, plná jako muziky, taková jako dobré jako atmosféry, jako zimní, jako okolovánoční, a to bude hezký. Jo? Myslím, že... Kolik to má dílů? 13. Fakt? 13 dílů a někdy taky 8. Je vidět, že prostě by si o tom dosedal, ví naprosto všechno, všechno má pod palcem. Prosím vás, má to 8 dílů, jo. On už točí dlouho, on prostě už je unavený. Já vám to potom... Já vám to... Ano, někdo má 8. Tenhle má 8. Já vám to pak vysvětlím. Ještě vám chci ukázat naši maskérnu. Jo, to je taky samozřejmě pojízdná. A... Ahoj, dobrý den. Tady se z lidí dělají herci a prosím vás, tohle je stoleček pro naše dámy. Jo, vidíte samozřejmě, kolik propriet dámy potřebují, aby byly krásné. No a tohle je stoleček náš, tady je jeden jediný krém pro chlapy. Jo, ten se jmenuje Maťák. Ten my si dáme a jsme prostě krásní, protože my jsme krásní od přirození. Počkej. Počkej, ty jsi zase... Chyba zase na Štěkáno vodě. Ještě si dej to cigáry. Opravdu jsi to řekla, co jsem teď slyšel? Prosím vás, tak... Ještě si dej k tomuto cigáru na to video. Patrici je zase těhotná. Ježíš, ale ty takhle budeš strašně šířit drby. No, ale my hned vysvětlíme, že to je samozřejmě jenom seriálové těhotenství. To je jenom jako, jo? A můžete, jo, to je takzvaný vatónek. Tak my máme po obídku. A teď nás čeká natáčení na jiném místě, takže my teď, celý ten náš štáb, celý ten náš base, tady všechno tohle naše zázemí musíme přesunout do Karlína, kde bude pokračovat další natáčení. My jsme se přesunuli do Karlína, kde pokračujeme v druhé půlce natáčecího dne. A takhle se tady udržují vztahy. Prostě je to láska. Až za hrob. A za popelnice. Tak můžeme, jo? Píti se šlempáky. Prosím. Tak, kamera. Lugere. Klap. Tak, poplatce, připravej. A akce. No, když jsme byli na těch dětech, tak to tam nebude přece, na dětech se nezůstává. Brzo, musíš počkat na ně, až ona začne se zalízat. Ona říká, jo, to je jako něco jí odpovídá a Patricie zaleze. Jak Patricie zalízá, tak jdeme dolů. Já vím, nechci to. Klidně si to nech.
Jaká zpěla? Já doufám, že famózní. Byla jsem asi takhle velká. No, nevypadá to. Tak my jsme dneska skončili natáčení poměrně dřív. Ještě... Ano, je to nečekané, protože když točím já, tak to většinou bývá dlouhý. Ale ne, ty vždycky všechno umíš. Každopádně dneska jsme točili i obraz, který jsme dostali těsně předtím, takže jsme neměli moc text, ale šlo to. Jo. Hele, ty máš v tomhle seriálu hlavní roli, takže dá se nějak jakoby ve zkratce říct, co to je za ženskou, čím prochází, co prožívá? Jo, je to maminka, samozřejmě mladá maminka. Ano, velmi mladá. Dvou dcer a prožívá takový jako životní prostě trablata. Trablata používá? No, jako to je, vlastně... To je nový název, že jo? V tom trablata. Seriálu hledá nový varlata. Milé divačky, diváci, a jestli naše hlavní hrdinka najde tato dvě lata, se dozvíte v novém původním českém seriálu, který se jmenuje O mě se neboj. Bude na televizi Nova v brzké době, myslím, že i letos. Ano, ano. Je rok 22. No a já ti děkuju a vy se na nás koukejte. Ano, koukejte. Tak čus a dík. Tak čau. Čau. Ahoj. Ahoj. Dvě. Tři, ahoj. Ježišmarja, no. Romane, nech mě umět. Co, nech mě, tak já pro tobě prostě... Za ne, prosím tě. Evo. Ona se totiž jmenuje Eva v tom seriálu. Evo. Evičko. Evičko. Počkej. Evo!